Prý jsem zabil člověka. Hm? Ten chlap byl už prakticky mrtvý, když ho přivezli. Ale měl fůru peněz a vlivných známých. A ti mě donutili, abych ho operoval, i když už nešlo nic dělat. Jeho smrt museli někomu přišít. Když se z toho nějak vyhrabu, hodil mi lano primář urgentu v Rubavě. Budu si dál dělat svoji práci a čekat, jak to se mnou dopadne. Jmenuji se David Hofbauer. Modrý kód. Už v sobotu večer na Primě.